Hezký den, milí diváci. Vítejte u sledování dnešního videa. To video prakticky nemělo ani vyjít, protože nám vypadli všichni možní kameramani. Je tedy vlastně zázrak, že se nám podařilo v nějaké formě ho natočit, byť se zhoršeným zvukem a zhoršeným obrazem. Doufám, že nám tohleto odpustíte a budeme se těšit, že od příště už vám naší talk show dáme zase v plné kvalitě. Hezky se bavte. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer i vám. Tohle to je úplně o něčem jiném. Teďka už se nestydím sem uvíst ty další dva hosty. Jak uvést toho prvního? Naboví mi někdo? Mercedes. Tady ta řada je dneska přemotivovaná, jo? Prostě. Vy podle mě na něčem jedete, jo? Tohle, já až zjistím, jaká to je droga, tak... Na Mercedesu. Tak na Mercedesu jedete. Nemám jít do hajzlu, že byste si tady udělali tručou sami? Tadle řada by to zvládla. No, často uvádějí a mně se to líbí. Protože moc takových lidí není jako fotbalového baviče. Dámy a pánové, Petr Švancara! Díky moc, že jste zatleskali. To je samozřejmost. Slabě, ale zatleskali. Ne, děkuju moc za pozvání tobě, protože samozřejmě, proč jsem říkal, že už sem nechci jet, to jsou jenom takové první emoce. No. Není horší cesta, přátelé, než z Brna do Hradce Králové, vole. To je katastrofa. No, ne, takhle, já to ti ještě nebudu říkat, my jsme se o tom bavili se Sašou. Že už jsme takový ti vyježdění řidiči, jo, že vlastně už jako nikde nespícháme, protože to už máme všechno, ať jsme relativně ještě mladí kuci, tak už to jsme, a takže jsi ještě 50krát za tu cestu seš. Na někoho, jo, bylo. Protože jedu prostě v klidu, já prostě nepotřebuji nikde jet, no. Jakož je tebe, fakt. No, jasně, tak já někoho ukazuju, ty vole, tak já někoho přeperu, ty vole, dneska. Peťo, ty mi chceš říct, že jsi ten míň agresivnější řidič. Já jsem úplně pohodář. Já mám ten impuls, frekvenci, jo, zrovna jak to jede, jo, poslouchám ty český vály. To je pravda. A jedu si takový to pam, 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 pohodička. S těma rády, já mám ti nic nehrozí. A pak zjistím, že jsou třeba na dálnici a jedu 90, tak tam pak... jo, takže tam musím zrychlit, ale jenom říkám, že dneska ta cesta, jako nebylo to dobrý úplně, no. Takhle, ty jsi řekl, že cesta z Brna do Hradce není úplně ideální, já bych to upřesnil. Cesta z Brna kamkoliv podle mě není úplně ideální. To je super, že se tomu smějete, jo. Tak pojďme si to říct, že pro mě, jako neříkám, že mě všichni znáte, ale vy, co jste jako mě trošku nastudovali. Tamhle pán křičel Mercedes, takže ten ví. Jasně, přezdívka Mercedes. Úplně tě asi nepřitahuje, ale... Nepřitahuje mě určitě, vole, když jsou, vole. Ne, no tak podle toho, že tě zná, je to tvůj fanoušek, tak to je jedno. To je dobře, děkuju, že mě fandíš. A nebo že se ti líbím. A že se na to vysedem už. Tak prostě, kdo mě trošku zná, no. Ví, že já jiný města ani neuznávám vlastně. Ani okolí Brna. Pro mě je jenom Brno. Teďka si půlka lidí říká, to je debil. Ale přátelé, já to tak mám. Tam jsem se prostě narodil, to město mě chvilkama sere, to nebudu říkat, že ne. Ale oni za to můžou celkem politici. Je to nějaké politiko, on tady ruku nezvedne, nikdo volá to. Vytečný. Ale prostě mám to tam rád, narodil jsem se tam, i s těma cikánama tam žiju, jo, nás je tam hodně, tam máme 130 tisíc cigánů, vole. Máte v Hradci cigány? Víš, kolik má Hradec obyvatel? 100 tisíc. Mě to nezajímá, mě to nezajímá. Vy máte celý Hradec cigány, tak to vám závidím. A kdo to má? To tady cikáni, a ty... V tomhle tom křesle seděl Zdeněk Godla. No jasně, to je borec. Já mám cigány jako rád, pozor. Jo. Jenom jim říkám prostě cigány. Mně říkají samotní cigoši, říkají, vole, Švanci, proč nám říkáte Romové v těch fotbalových studiích, jo?
Romové. Říkám, vy jste úplně blbci, jsme cigáni, vole. My jsme na to hrdí, že to vypadá jak nadávka, ale není to nadávka. Ne, oni jsou rádi naopak, když se tak neříká. Oni jsou na to pyšní. Ale Petře, už jsem si chtěl říct, že ta příprava, kterou jsem si tady dlouhý hodiny dělal, je jako úplně na nic, protože už máme čtvrt hodiny za sebou a jsme úplně jinde, než jsem chtěl. Tak už jsme nasrali politiky, cigány, vole, Hradec. Ten pořád jde do hajzlu. Já jsem říkal Sašovi, já říkám, já dělám ten fotbal, té televizi, o tom žvatláme, protože já už dneska to hrát nemůžu, že jo? Jsi teoretik. Teoretik. A já se každý rok před Silvestrem všem omlouvám. Omlouvám se, vole, politikům, cigánům, vole, černochům, ty vole, Vietnamcům, vole, omlouvám se, jestli mě všichni urazil, takže takhle já to mám prostě, ale já si myslím, že to je součástí nějaké srandy, která by se měla vytvářet v téhle době, prostě lidi chodí do práce, bojují za ty love, těžký vydělaný, někteří kradou, je tady nějaký zloděj? Není. Já se přiznám, vole, občas to DPHčko říznu, vole. A pan Hospodský taky, vole, je to, že ne, vole. Zlatý lístečky, vole, co? Ty se to psali, vole. Teď musíš tu kasu, vole, to E-tečko, vole, se počkej, dobrý. Ajo, už jsem taky nasral. Úplně už jsem do kuchyně, vole, to schoval. Hele, takhle, jestli se ti něco povedlo za těch prvních 10 minut, tak nasrat všechny. Já tady se nic nepí, já si to chvíli zaplatím, ale... Tu svoji návštěvu tady, nebo... To jsou vody. No, vody bych říkal. Aspoň vody, no. Tak pivo nemůžu, protože mě to třikrát zali. Já už nechci počtat, to je, vole. Řidičák. Když se říká, že fotbalisti pijou, je to pravda. Vidíš, herci aspoň kecají, že ne, tak... Ne, ty chlaste ho nesmí, já jsem zvědá, jestli Saša to přizná, vole. Už jsem ho taky nasral. Že už je do Saši, který nemá mikrofon ani. No ne, víš, co teď já udělám, ty chceš vodu, tak já řeknu, prosím tě, Ivánku, tady pan Švancara, který ti tady teďka zhejtil podník, bych chtěl vodu. Ona tam přijde sama. Přijde sama. Jo, přijde. No, prosím, no, chtěl jsi něco říct. Já jsem jako nadšený, já mám rád starý věci, mm-hmm. Jo, a někdo by ty, Ježíš, děkuju moc, to je z hajzlu, že? No. Teď se nasrávají tady toho, jo. Kudu, ten je nějaký udělaný. Když tak to břicha, vole, křichně živý, vole. Takže já mám rád ty starý věci. Máš rád starý věci. No. Já se zase rád tam lidí. Toto je strašně starý barák, ty vole. Jakože, no, ti to lichotí teda, jsi s tím jako no ne, v souladu, vole, jak hele, to mám říct, líbí se ti to. Je to určitě otázka několika let, kdy to asi bude jako pryč. Jako, tady ty staré budovy se bohužel kosí, vole, díky developerům. Stavilo se byty a různý střediska. A já jsem třeba byl na záchodě, vole. Už jsem se lekl, vole. Jsem čekal, že přijde Pepa Bicán, vole. Našel jsi bušli. To jsou takový ty hajzle, vole, takový ty pevný, vole. Našel jsi Tady jsem našel. Mušlu. Jo, mu jsem našel, tak. Vytáhl jsem tam to 3 cm hovado a... Já jenom říkal, že mám rád tady ty staré věci, vole. Ty tady ty koule barevný, vole, to není možný, vole. Ale pecka, vole. Víš co, já si dám novou přesnou a už na to seru. Ty si tady mluv klidně o koulích, vole. Tady si člověk připravuje týden rozhovor a Švancara si tady povídá o tom, co tahá, kde na to. Počkej, to mě manželka vyčítá, proč se o něm furt bavíš? Teď není tak malé. Teď mluvíš o čem? O koulích. Na co si mám ještě tak zeptat ve zbytku? Ne, tak pojď, jsi připravené, tak pojď. Ne, to už je úplně jedno, ty jsi chtěl mluvit, načnul si tady ten řidičák. Řidičák, říkám, počkej, to by si dal pozor. Třikrát mě ho vzali. To si děláš srandu, to ani Kodlovi ho nevzali třikrát. Ten říkal, že mu ho vzali. Komu? Kodlovi, Zdeňkovi Kodlovi. Tomu ho vzali jednou. Ale ono to je jenom o štěstí, vole. Myslíš si, že tady ty lidi, co tady dneska chlastajou, že tady mají, vole, že jsou tady loďo? Myslíš, že to jeli, vole, pádlem, vole? Všichni hopnou do auta a modlí se, a tě nechytnou, vole. To ti říkám, vole. A zvedni ruku, jestli tak není, vole. To je prostě... Chudák Saša, no. Ale třeba naposledy mě ho vzali fakt regulárně po dvou pivech. A prostě jsem nejedl, aha, dal jsem si dvě piva, ještě já, když si dám pivečko, mám na cigaretku.
taky nejsou úplně kuřá. A dal jsem si prostě cigaretku, hopl jsem do káry a za 50 metrů bylo halt. Fakt? Za 50, jo? 50, no mě někdo udal. To máme v Česku dobrý, tohle mimochodem. To je taková naše specialita, že? Já už to dělám taky. Ivánku, máš tady čojku, jo? Až to dneska skončí, jo? Jenom se na to psychicky připravte, za tu vodu. No, dobrá voda. Děkuju moc. Tak si srkni, nechceš? Cože? Jsi srkl. Už jsem si srkl. Srkl jsi a dobrý. Dobrá, má voda, vole. Nahradec, vole, průměr. Já jsem jel teda podle navigace, jsme v Hradcu, vole. Na to jsem... Ale Frýdek Mísek, ale za nás dobré, klidně nám... Já jsem poslal ulicu, já jsem tam dal navigaci a jel jsem, vole. Přijel jsem před nějaký barák, myslel jsem si, že tady hraje ještě, vole, ta... Tenis. Hrál se tady dřív. No to hodně dřív. Kurva dávno, to ještě holky měli pobry, vole. A možná i podpadilo, vole. Už jsou, kurva, to už jedlo. Jo, jo, jo. Peťo, hele, já ti řeknu jednu věc. Můžeš. Jestli jsem si myslel, že tohle budu dělat jako do důchodu, tenhle pořad, víš, jako třeba Kraus nebo Šíp, tak to opravdu po dnešku nehrozí, protože tady už mě nenechají udělat nic, hele. Jo. Nemůžeš si sem zvat jenom chytrý lidi, musíš sem pozvat aj debila, vole. Já taky všude říkám, že jsou tady naposled, vole. Pár lidí urazím, že jo? Sorry. No. Ne, on je v pohodě. No, vypadá v pohodě, jo. Vypadá dobře, to už to staré, ale vypadá dobře. Jinak bude mu přišít, kde má 90. Kolik? Včera jsem měl narozeniny. Včera měl narozeniny. Takže to je lepší. 69. 69? No. 69. Kurva, teď jsem si toho všiml, tady jsou nějaký tanga, nebo co to je? No, to je z té oslavy včerejší tady. Ono mu je sice 69, ale nezdá se. Ne, vypadá to. Aktivní pořád. Jako takhle. Víš, jako... Já jsem to pochopil podle toho spodního prádla, nemusíš mi to ukazovat bokama, pane bože. A to je jako schválně, nebo ty, cože? Ty kalhotky? To tady házejí faninky po kapelách. Proč vždycky po kapelách? Proč to nemůžou házet po moderátorech tohleto? Ty vole, já ani bych o tom moc netoužil, vole. Je večer, vole, někdo se nesprchoval. Sorry, jako. Nedej bože, vole, by ti Burčáková se to hrát. To je takový to... Burčáková se nevím, jestli... Ty vole, jo nebo ne, vole. Záleží odkud je, vole. Když obezeš z Prahy, tak je to v prdeli. Já jsem teď měl fakt jako spálavý přímo, byl jsem tam otvírat takový dětský den. Tak, I tam si ho zvol na takovýhle akce. To nechápe. A to jsem mluvil slušně, přátel. Jo. A hodnorář jsem chtěl... Hodnorář jsem chtěl 3 litry burčáku. Sůdne, kluk. Sůdsi. Oni mi teda dali ještě 10 litrů vína, ale ten burčák byl dobrý. A to víno už si nepamatuji. Nejhorší je to dovést, to musíš rozdělávat, no, takže to nic, jenom že by se bavili o těch kalhotkách, tak jsem si vzpomněl, že... Peťo, takhle, my jsme se nebavili spolu zatím o ničem, jo? Zatím to jsou takový, jako ty seš takovej ten typ, ty nahradíš jednou Mirka Donutila, on až... Tak ty po něm přebereš takovýto, zeptejte se mě, na co chci já odpovím, nebo jak se to jmenuje. Ale ty to nebudeš dělat tímhle stylem, ty to budeš dělat tím stylem jenom, že přijdeš a po dvou hodinách odejdeš. Je to tak. Mě to baví, já mám rád prostě srandu. Mám dělat si rád srandu ze sebe, z lidí, ze všech. Ze sebe jsi si udělal nejvíc zatím. Jo, mě to jako nebaví. Nebaví. Baví mě to a nebaví mě to. Baví. Já jsem unavený, ty vole. Zrad se, jo. Hele. Na mě Hradec sere, že oni jsou v lize a my ne, vole. To tady musel říct, no. Já jsem vám... Víš, ochu, to si tady poplač na rameni. Já už jsem vám to chtěl říct, že... A stadion se tady stavíš. Nech toho, kurva.
Prosím vás, ne. To zadáte, jo. Ivánku, vyveď ho. To jsem vám chtěl pogratulovat, že to máte dobře rozjetý. No, potom nemluv, to se mi líbí. Máte to dobře rozjetý. Fantasticky. Stadion budete mít a ještě vás musím pochválit, že fakt ten fotbal mám načtený, tak v té lize ještě hrajete dobře. Takže musím říct, že máte to dobře poskáraný. Čekal jsem, že půjdete hned dolů. A jste na to dobře. Jsme na to teďka, až jsme překvapení z toho, jak jsme na tom dobře. Ale otroci to je tady jako... No, ale víš, co jsem zjistil, že jo? Co? Proč se jim říká otroci? No. No to neví nikdo. Proč se jim říká otroci? Víte to tady nikdo? Prej kvůli pivu, ale není to pravda. Pivo se taky jmenuje otroci, no. No podle mě ten první funkcionář asi šel za něco sedět, ne? Tak to se ví, že vracuje levá. Čorky, čorky. Máte tady věznicu? Mám. Narvano. No. Narvano. Narvano funkcionáře. Z Brna, ale, že vážně. To nám se netají, tohle my tady nemáme. My máme pro jistotu věznice dvě už. No tak 130 tisíc cikánů, jako to mi neutáhla jedna. 110 sedí, no. A 20 jsou těhotný manželky s dětkami. Tak. Komentuju ten fotbal, nebo se o tom bavíme, tak oni už mě jako tlačí, ať mluvím právě jako spisovnějc, protože ty lidi mě, jo, oni mě pak píšou maily, jo, dneska jak máš Instagram, Facebook, nebo jako Twitter, Messenger, tak ty lidi mě, to je taky hrozný, vole, já komentuju, Slavie hraje s Radcem třeba a řeknu, ty vole, ta Slavie hraje dneska dobře, třeba řeknu, jo, a 50 tisíc SMS-ek dostaneš od Spartanů, jaký jsi kokot. Za 14 dní komentuješ Spartu, vole, s Pardubicema a řekneš, ty vole, ta Sparta nehraje tak špatně a Slavie si ti píšou, že jsi kokot. Jo? A do toho ti píšou tady ty paní, kteří se na to, většinou mě píšou fakt ženský, jako o starší, nevím proč, vole. Nevíš proč, to se tady ozvala jako první paní. Jo? Starší paní už třeba, já nevím, řeknu od 50 nahoru, nebo 55, aby tě nikdo nenasral zase. Oni si myslí, že 50 je furt jako mladá, hovno, vole. Tak mě napíšu, pane Švancara, můžete se už naučit kurva český, vole? Jak můžete říct, že hážo jako aut, jo, hážo aut. To chápu. A já kdybych řekl hazují, tak už nemůžu do Brna, vole. To taky není prdě. Nemůžeš, to škatlu. No. My jsme tady mluvili o té Slávii, tak to bylo úplně tvoje první angažmá, tam si přestoupil ve 20 letech, to já zase vím, ať se lidi taky něco dozvědí, za 30 milionů tenkrát, v roce, kdy to bylo 97, 98, to byly velký prachy. No už to bylo přelom tisíciletí. No ale, to se ti chci zeptat, tam si ještě žádnou rodinu neměl. Ne, měl jsem pejska. Tu Jessinu jsem měl. Jo. To byl Labrador standardní. Tak. A tam bohužel trošku začaly dva roky takový mýho jako bujarého života, protože vlastně já jsem ve Zbrojovce Brno bral 12 000 korun měsíčně. Bylo mě 19 let. Přešel jsem do Prahy, jo. Dali mě 300 měsíčně. V roce 2000, přátelé. A já jsem došel na ten Václavák a teď jsem viděl, vole. Automaty, kurvy. Tak jsem vyšel do té, podívám se do banky, kolik tam mám peněz. Kurva, a to trvá věčně. Takže, ale já vlastně o tom píšu i v knížce, že zase na to nejsou úplně pyšné na to období, ale prostě ta Praha mě trošku vycucla. V tom, že jsem jako celkem žil, nejsem na to úplně moc pyšné a ještě se mě stalo to, vlastně v téhle době, kdy jsem fakt se choval jak namýšlený blbec, tak mě žena šla dělat oper do Anglie, že vlastně... Takže jsi ženu měl? Měl, ale ona odjela na rok a půl. Takže proto bordel. No tak samozřejmě, to bylo jindy, co oči nevidí, vole, tak víš jak to, takže ona odjela a my jsme byli spolu 16 let, ty vole, co my spolu... Dlouho. Už byla jak brácha, ségra, vole, my jsme se bavili, vole, normálně, jak vy se bavíte, máš přítelkyni? Nemáš? Mám, má, no, nevím. Pečo, ty vole, teď máš na mě, ty vole.
Zrovna si vychytal. Co si děláš, prdel? Počkej. Ty jsi v přítelkyni, nevím, ty vole. Tohle jsem naposledy slyšel, vole, v Samotářích, vole. Jak mu říkají, ale ty už jednu babu máš? A on našel tu fotku v tom šupliku, vole. Ne, já vím, samozřejmě mám teďka přítelkyně, ale byl jsem z toho tak v šoku, protože je to teďka nový, že jako jsem to nechtěl vlastně říkat, ale tak díky, že jsi to řekl za to. Co je nový jako přítelkyně? Přítelkyně. Jak dlouho to je nový? 3 týdny. Tak to je dobrý, tak ti gratuluju. Děkuju, Peťo, na směnárek perfektní. No, je tady? Ne. To buď rád, vole, proto. Ona věděla, že přijedeš, já jsem řekl ani náhodou. Ne, ale za to nevím, ty vole, no. To je slušný, vole. Ona o čem si tě mluví? A proč ona tady není, vole? Ty to říká, protože jsi tady ty a Saša. No, tak to už my jsme pod vodou, vole, ale... Jak pod vodou? Tak my už nezlobíme, že, Sašo? To už jsme hodní, vole. To... Saša, vole, ten už je taky hodný, mě říkal. Máš 4 děti, vole. Já vím, no, 4 holky. Ty vole, to proberám, to je taky dobře. To se dostaneme potom k tomu, ale my jsme chtěli jít ještě k něčemu jinému. My jsme řešili... Jestli mám přítelkyni, se mě ptal, mám, no a? Že jste byli jak brácha se Zegrou. My jsme byli jak brácha se Zegrou, my jsme byli prostě spolu fakt 16 let. A proč jsi mě ptal, jestli mám přítelkyni? Já už nevím, kdy mě to tak napadlo, já většinou si chci z někoho udělat prdel, jak se ho tam na starou. A ty jsi mě překvapil, řekl, nevím. To je, vole, já jsem překvapil i sám sebe. Ale to je hezký zase, že ne, jako, a jsi zamilovaný? Peťo, nech toho, kurde. Víš, co je horší, že ona tady není, ale jsou tady její rodiče. Jako na checking. Jo. Aby viděli, jak moc velký debil jsem. A to já si nemyslím, že jsi debil. Já, to je, no, já mám odhad na lidi. Mluv, no. Já mám odhad na lidi. Máš dobrý odhad na lidi. My jsme si volali možná už i před covidem. Psali spolu, jsme si spolu, no, to jim řekni. A já a sleduju tě i na Instagramu. Počkej, a... tak já se nějak zastavím. Musím říct, že já mám odhad na lidi a myslím si, že jsi dobrý borec, že se snažíš lidi bavit. A nejseš vychcané. Nejseš vychcané. Ono to stačí jako dneska, když nejseš vychcané. Oni ty lidi to ocení, jo. To takhle čumíš, jak debil taky. Děkuju, protože zachránil si to. Ne, tak máš tady budoucího tchána, vole, z Tchánovo, tak... Tak se mi říkáme skýni, ale Tchánova je taky dobrá. Ano. No hele, počkej, ještě když jsme v té slávě, tak četl jsem tvoji knížku, takže prosím tě, jak to bylo tenkrát v tom Hiltonu s tím tvým kamarádem, to by mě strašně zajímalo. To bylo tohle pijácký období, víš co myslím? No ne, my jsme vyhráli nějaký zápas, pohár a protáhlo se to tak dlouho, že jsme šli na snídaní do Hiltonu. O 8:30 ráno. Jo, jsme tam přijeli a on tam byl takový prosklené výtah. Obrovská hala, to tam je do dneška, a prosklené výtah. To bylo tenkrát, ty vole, podle mě nadčasový. Prosklené výtah. Jsem viděl poprvé v životě, vole. Jsem na to koukal, vole, borec z Brna, vole. Ty vole, prosklené výtah, ty vole. A samozřejmě, jak jsme byli ožraný, tak jsme stříhali, kdo pojede nahej. Ty prosklené výtah. Nahej? Jenom podotýkám, že bylo 8:30 ráno, takže si tě zastavilo v každém patře. Takže, vole, samozřejmě jsem to prohrál. To má, vole, nevím, 24 patr. Ježišmarja. A já 24krát Morgen, vole. Morgen. Je to tak, vole. Je to Morgen, vole. A to jsem teda měl schovaný, vole. Já jsem odschovaný ho a ty samozřejmě nebyli mobily, vole, to byla výhra, vole. Ty vole, to by dneska neprošlo, to kdyby udělal vaše Karlec dneska, vole, tak to neprojde. No a ti se samozřejmě smáli, vole, jak já jsem popojížděl pěkně. To byla jako sáska z vrchu a modlíš se, jestli tě nikdo zastaví, vole. Takže, vole, 23. Vietnamci, vole, 22, vole, Korejci, vole. Jo, ty se mě fotili, vole. Oni tady mají takový obrátný, vole, chodí na hej. To byla prdel dobrá. Průser z toho nějaký byl. Co? Průser z toho. Nebo protože on to jako na tebe neměl doříct.
Jo, protože Korejci drželi jazyk za zuby. Když jsme šli do Prahy, tak jo, tam jsou jako určitě nějaký udavači Češi, ale co pak k tomu hvězdu, vole, bude Čech? To, to bylo drahý jak smí, ale tam stále míchaný vajíčka 5 kilo. Vole, tam to neměl kdo namonzovat, takže bylo to super, dobrý zážitek. A hlavně fakt jsme měli výhodu, tenkrát fakt nebyly ty mobily si a foťák, no jasně. To byla jako pecka, no jasně. Že tě nemohl nikdo vyfotit a vlastně, když už někdo něco přišel, nějaký mail, že jsme se někde jako popili nebo něco. Hele, my jsme měli výhodu, že jsme fakt hráli, my jsme byli fakt nejhůř druzí. A relativně jsme hráli dobře a hráli jsme i ty poháry, takže ono, když se daří, tak oni ty funkcionáři to hážou jakoby pod sebe a nějak se to extra neřešilo nikdy. Já jsem vlastně ve finále neměl nikdy, člověče, žádný pruser. Když teď už je to jedno, teď můžu klepat, vole, teď už je to jedno. Jakože v té kariéře jsem neměl vlastně žádný pruser, no. Neměl, jo? Tak k tomu se dostaneme teďka. Podle mě jsem neměl žádný. Ne? No dobře, no tak jestli tohle nepovažuji za pruser, to, co jsi říkal s tím Hiltonem, ale jo, vlastně tak to tak prošlo, tak to není pruser. Víš, nikdo se to nedozvěděl. No jasně, no. Ani ty manželky spoluhráčů, do dneška je to zapomenutý. Manželky spoluhráčů. To byl vtip, jako jen. Já jsem teď zamilovaný, já nemůžu tohle podporovat. Jako. Ty vole, ty vole, ty tam lezeš do té prdele. Ty vole, to vypadá, že... To vypadá, že Tchánová udělá v sobotu řízek, vole. Ty vole, ty se salátem, hele, pod tom letom. Jestli tady ještě vůbec jsou, to je otázka. No, ale prosím tě, to by se říká fotbalový bavič díky těm tvým oslavám, ne? Taky hlavně po těch golech, protože si ty lidi bavili i na hřišti. Tohle by ještě lidi si měli z dneška odníst. A tohle mě zajímá, měli pro tohleto ty trenéři vždycky jako pochopení? No když ten zápas dopadl vítězně, tak jo. Ale samozřejmě, když prostě dáš gola a děláš rybáře, že si sedneš jako na zem a děláš jako ty vole, no, na ty panouští vole toho, tak lítají ty škopky na tebe, jo. Ale na Slovensku se mě stalo to, že se mi narodili štěňata, právě toho prvního pejska, že synky, sedm štěňat, ty vole, to byl taky horor, vole, jsem to tahal, vole, jsem to rodil sám, ty vole, to byla prděl, ty vole. Teď jsem volal veterinářovi, říkám, Johnny, já jsem to vytáhl, ono to nedělá nic, ty děcka by měly zvat, on říká, to musíš rozdělat takovou tu, jak? No, vidíte, lánu. Když tady jsou chytří, vole, varacuji. Lánu jsem musel rozdělat a toho psa jsem musel strčit, jsem do dneška, takhle hlavu mezi to a musel jsem tu vodu, jako aby to, no tady nechci vykrát o porodu, jenom říkám, že to bylo prostě, že... Já jsem se naslavení golu. No, tak. A my jsme hráli, já jsem hrál za Inter Bratislava a dal jsem gola v 90. minutě na 3-0, běžel jsem k tomu praporku a dělal jsem čurajícího psa, že jsem takhle zvedl nohu, vycál jsem se na praporek, 3-0 jsme vyhráli, začali jsme zase chlastat se Slovákama, to slaví tam, boha jeho čověk. A druhý den si koupil, oni mají nový čas, nebo tak nějak se to má. Ano, nový čas. Je to jak blesk. Ano. Ty vole, já na titulní straně. Já říkám, ty vole, co to je, vole. Tak jsem se našel blíž. A tam bylo napsaný, a toto je čo? 20 000 korun pokuty jsem dostal, slovenskej. Takže 16 000 českých, no, abych to přepočítal rychle. No a vlastně, jakože jsem urazil tu Nitru, jo, jako jo, ty ten manča. No jasně. Takže teďka hrozný halo kolem toho, no jasně, prostě strašný, a já říkám, hoši, tak jsem dělal do té Markýzy, ne, co mi tam mají jojku, ale já nevím, všechno mají tady, říkám, vy jste si úplně zbláznili tady, úplně jste se zbláznili. Fotbal se dělá pro lidi a pro fanoušikou. Tak, on se taky smál, ten kameraman, takhle, no takhle, jaký volal hlavu, jaký. A druhý den zase byla neděla, takhle vyšlo hovno, a v pondělí zase všichni otočili. Toto potřebujeme, toto naša liga potřebuje. Ty to rebelou. Takže zase jsem byl za hrdinu, 20 000 korun, vole, jsem musel zaplatit, tak jsem jim poslal přes média otevřený dopis, že to chci poslat do Brna na psí útulek. Souhlasili a ještě 20 000 přidali. Tohle byla moje zahraniční oslava gólu, kde jsem byl nejdřív potrestaný, boha jo, toto je čo, a nakonec jsem byl kurva slavné. Já jsem tam vůbec nic nedokázal, ale tady to chcání na prapu, jak si mě každý pamatoval. To já to tady mám napsaný, ty jsi tam odehrál snad jenom 15 zápasů, ne? Na to ani neotvírej.
To ne, ty si to uzavřel tímhle tím, parádě, ale prosím tě, ještě taková věc na závěr, no, nebo tak to mě zajímá, v té je Vilémovice první B třídě, máš teďka nějakou aktuální oslavičku speciální? Ty vole, tam dáš góla, jdeš na půlku, vole, myslíš, že tam vole nějakou... Kolik tam chodí lidí? Hele, chodí na nás dost, to musím zase říct, že... 120. Třeba 300. Fakt. A když jedeme ven, tak tam ty zvouní na nás. Oni totiž, tam to je jinak, jo, u nás v Česku. Oni to jako nemají radost, že přijede nějaká v úvozovkách známá osobnost fotbalová, že nás je tam fakt pět bývalých. Oni na nás zvou, jo, jako to tady nechci vůbec jako říkat, ale když to řeknu slušně, tak já už ani syna, ani vlastně tátu nevozím na venkovní zápasy, protože seš tam trošku jako červený hadr, jo, takže neuděláš vůbec nic, třeba dáš jenom góla a oni ti řekají, ty běž do televize, ty kokote, vole, jo, a prostě nadávají ti lidi, no, takže je to zložitý, no. Jas, tomhle tomu. Hele, já, když oni uráží u mě, tak já urážím pak je. Takže on tam prostě na mě řve z lajny a já mu říkám, co králíci, majšíci? Jo, tak přijdeš na nějakou vesnicu, jinak já jsem ještě z horší vesnice, ty Vilémovice, to má, mimochodem, ty to dopovím, to má 200 obyvatel a 30 cigánů, vole. Já, vole, kam přijdu, přijde se o ty morgoši, vole. No, takže nás máme balovesíčku, ale chodí hodně diváků, ale i ven, ale není to úplně jako dobře, protože já se zase chápu, každý, ať si to svoje město, tu svou vesničku hlídá, a ti fandí, ale vadí mě, že mě uráží jako lidi, to mě sere. No a dobře, tak kdybyste někdo na metra se šli podívat, ať už u nich doma nebo venku. To oni ti říkají, řeknou, že jo, ale stejně pak budou zvadovat. A tak vy takhle daleko nejezdíte, ne? No to určitě ne. My jezdíme okruh jenom nějaký okres. Do 20 km třeba. Máte autobus svůj? Ne. Jezdíte autobus? Autobus už nesnáším, já už, vole, jsou z té kariéry tak vytřepané, vole, ze těch autobusů, z těch karos, vole. Já si pamatuju, že tady byla taková síť, místo dneska to máš jako letadle, tam byla taková nesíťovka, když tam byla díra a řidič, vole, na to takhle dostadlo na hlavu. Ty vole, co já jsem zažil s autobusem, ty vole, to... Ale zase se tam dalo kouřit, vole, dobrý, vole. Vole, jsem z okýnko vzadu, vole, dal si z, vole, Starobrno a dal si čpe a foukal z toho, vole, aby to valilo do toho, vole, to. A vevčas ten trenér udělal akorát, ty vole, nekouří tady někdo? Když jsem byl vždycky vepředu, že v zimě, vole, zase to nemohl z, vole, moc, jo. No jasné. To byla vždycky prdel. Dneska je to hovno, dneska je sama klimatizace a neděláš nic, takže musíš ajkosku. Ajkosku. Může se tady kouřit ajkoska? Jo, může se tady kouřit. To už se normálně kouří, je? Normálně ne, ale ty můžeš, Peťo. Já nekouřím, já se jenom ptám, jestli se může kouřit. Mě taky... Ty se provokativně ptáš, jestli se můžeš kouřit, aniž bys kouřil. Já jsem chtěl, aby taky něco řekl, má narozeniny a také něco řekne. Ne? Kromě toho, že dneska je to všechno za 50%, vole. Ty vole, snad to nebudou hra vážně. Ne, ale už naběhli na bar všichni, ale prosím tě, přemýšlel jsem, čím to zakončit ten rozhovor s tebou. Co ty jsi vůbec vystudoval? Ty jsi nějakou střední školu? Teď jsem to nemyslel, myslím. No, to já vidím, že jsi inteligentní. Já vím, že určitě si něco vystudoval, doufám. Už můžu říct? Řekni. Přátelé, je to tak, mám za sebou základní školu. Gratulujeme. Velmi úspěšně. Ano. Pak jsem vystudoval učební obor mechanik elektronických zařízení Slaboprout. Slaboprout, to znamená, my jsme se učili na Tesle, to tady podle mě máte ještě někde Teslu. Podle toho, jak to tady vidíme, že vypadá. A dělali jsme autorádia. Autorádia jsme spravovali. Walkmany, to ty nemůžeš vědět, vole. Vím, na uši. Počkej, vy by se to možná mohl pamatovat. Ne? Sorry, tady nikdo starší není. Takže Walkmany, Teslu a tady ty věci jsme opravovali, nebo kluci opravovali. Já jsem měl takovou blbou nálepku, čověče, já jsem chodil pro svačiny. Mí se vždycky říká, švancara, ty si k někomu sedí, ty jsi, vole, já jsem třikrát vyhodil pojistky, vole, ve škole, vole. Ale v celé škole, ne, vole, jenom v té třídě, vole. Ježišmarja, ty jsi... Mí byl ze mě nešťastný, vystudoval jsem úplně jako v pohodě, já jsem zase byl jako celkem jako vyčuraný, chytrý student, takže jsem vystudoval jakoby bez problému, takže mám výuční list a přešel jsem na maturitu. Bylo mě 18, jenomže zatím ta kariéra mě doběhla, že už se začalo jako o mě jako snažit nějaký týmy,
A tím, že jsem začínal hrát vlastně vrcholný fotbal druhou ligu v Uherském Hradišti, tak v 18 letech jsem přišel do Uherského Hradiště a ta škola už mě nenechala dodělat maturitu jakože dálkově. Oni nedokázali pochopit, že se trénuje ráno, vole, opět. Prostě profesionální fotbal a paní učitelka třídní byla paní 65 let a prostě nepochopila, že nechodím do školy, že tomu nerozumí, jakože prostě... Tak jsem to chtěl dálkově a už jsem to nedodělal, takže jsem vyučený mechanik elektronických zařízení slaboprout. No a víš, kdo ještě elektrikář? Všechny znám, Karla Gota, Richarda Krajča. No vidíš Krajča, tak... Saša je zedník vyučený. No počkej, ale s tím Krajčem byste to mohli dát dokupy, ne? Nějakou firmičku, co? Já se bojím, že oni jsou silnoprodaři, Karel byl hodně silno, já jsem slaboprout, vole. Ty vole, dokážeš si představit ty ruce, vole, já jsem nenáviděl ve fotbale špinavý ruce. Je to špinavý ruce, ve fotbale to já jsem spadl, dobře. Mě nevadily nohy, ale ruce jsem nesměl nic špinavý. Prostě jsem byl debil na tohle. Já jsem přišel do kabiny a první, co jsem si umýval ruce, všichni se tam, vole, různě, vole, dresy, já jsem byl čistionky, jak směl, ale ruce, když jsem měl špinavý, a zanechtama nesměl jsem mít, a jsem byl taky na to takový polobaba, jo. Taková bukvica trošku. Je tam někdo... Petr Švancará! Děkuji. Děkuji moc. Petr Švancará! Děkuji moc, až jsem někoho nasral, tak... Já už nedojedu. Teď to probíhá tak, že tady nechám mikrofon a jdu vedle. Petře, teď to probíhá tak, že tady necháte mikrofon a jdete zpátky na ten záchod, který máte tak rád třeba. No oni tam teď půjdou všichni lidi a to já zase úplně nestojí. Oni chcou vidět, jestli je to fakt hovadou. Petr Švancará, vy máte přistávku. Prosím, tady asi není potřeba nic dlouze říkat. Úžasný. Já myslím, že on je i legendou. Přátelé, přichází herecká a dabérská legenda Saša Rašilov! Sašo, já jsem tenhle ten pořad přesně kvůli takovýmhle hostům rozdělil na dvě půlky. A ta druhá je věnovaná vždycky tomu druhému. Tak jestli nás čeká ještě půlka, tak končíme ve 12. Ta první půlka byla Petrova, tahleta je tvoje. Tomu nevěřím. Ne, uvidíme. Hele, já tomu věřím, jo? Vidíš, on říkal, že bude hodnej, dostal chlebíčky. Peťo, tak ale to si neřekl nic. Jo, je pravda, že přátelé, já jsem se dostal do situace, že fakt žeru hrozně chlebíčky, nechoď tady, vole, tak to tady vrže, vole. A nedáme to do tašky, když to bude. Přineste tu krabici s těma chlebíčkama sem, dejte to před ně, je, a můžeme se něco říct. Aspoň sedm si jich snědl, ty vole, sedm si jich snědl. Mám to rád ty chlebičky, ale musel být s Vlašákem a byli dobrý. My jsme mysleli, že to rozdáme pak divákům, ale jsi jich snědl sedm. Ty jsi jich snědl kolik? Něco zbylo. Já jsem měl jeden. Že tam už nebyli. Ale já jsem tady během té první půlky přehodnotil svůj život, čoče. Říkáš, herecká legenda, jako. No. Jo. Já jsem tady dneska zjistil fakt, že jsem se měl snažit úplně jinak. Mohl jsem chodit po hřišti, koukat se, jestli mám špinavý nechty a brát 300 měsíčně. To víš, no, jako, jaký si to uděláš takový doma? Mohl si, jestli bylo na High Hiltonu? Machrovat před Korejcema. Já akorát nejsem ohledně tyhle historik tak sdílnej jako Petr, víš? Čili zažil z toho hodně, ale víc se toho ví. Taky ještě nebyly mobily s foťákama v té době. Jo,
A na něco obzvlášť jako hezkýho vzpomínáš? Herečky. No, herečky jsou většinou obzvlášť hezký, to je pravda. Tak ty jsi dlouho s jednou, teď máš taky herečku, takže... Ano. Ty jsi vždycky žil s herečkou. Já jsem byl... Ten, víte, tak logicky, vole, ne? Tak když, vole, hraje, točí něco, tak jsou to herečky, ne? No, jasně, no, tak jasné. Jasné. Tak když taky žije s fotbalistou, je to tak, vole. Teď se prostě páruje... S Řepkou, no, s Tomášem Řepkou, já jsem to hezkou viděl. Je to prej hrozně harmonický vztah. Jsi jel do Maru, ty vole, jinak by se nepáchl. To, že už byl v pořádném Maru, vole. Oni ho tam teď moc nechtějí, kluka. Ty, a mě by zajímalo, jestli se do toho můžu mísit, vole. Tak jako po hodině a půl se zeptal, jako. Ty už si toho nemluvil, vole. Já už jsem půl minuty držel hodinu. Podle čeho oni to vybírají, že zrovna toho herce dělá ten jako dotyčný? Ale musím říct, že oni si jsou zrovna podobní. Jako je, ne, že já chápu, že samozřejmě, že Jiřina Bohdalová nemůže dělat, vole, Louis de Finis, nebyl. I když jako... Počkej, to nebylo tady příklad. Ne, jakože jede se tam trošku podobá, anebo jako... Je to o nějaké té... Jestli se někdo... Spíš jde o ten hlas. No. Hlas. No, jo, jo, jo. Jestli se někdo v téhle republice nevytahuje, tak je to Jiřina Bohdalová. Jak nevytahuje? Jakože do řeči se nedává. To je, vole, legendární rákosníček, ty vole. Ta je v topu, ty vole. Pepa Dvořák a Jiřinka Bohdalová, vole, na ně mě nešáhli, já jsem u nich usínal, vole. To každý herec rád slyší. Ajo. U vás jsem usínal, tak víš co? Velká pochvala. No. Víš, co bude zítra v bulváru, Sašo? Takhle Petrová fotka a tam bude nápis. Švancera to propálil. Usínal s Bohdalovou a Dvořákem v jedné posteli. To bylo skákat sledující. Jak je to bylo? Maxi Pespík, vole. Maxi Pespík? A jo, skoč mě pro pivo. Kurvaný, to je, vole, pecka, vole. Hele, a tady když jsme u toho, tak můj nejoblíbenější citát z Maxi Pespíka. Kam běžíte? Ne, tak v obráci se půjde, máš jedno. Kam běžíte? Na Klokany. A tak to pozor, kuchaň to můj kamarád. Sašo. Vidíš, že jsem z Myšáka postoupil už na psy, jako za mě. Ty bys si chtěl do Brna. Myslím si, že Petra už si získal. Když mu odvykládáš ještě nějaký večerníček, budete kamarádi spolu. Budeme spolu usínat, dobře. Snad se mezi Pepu a Jiřinou vejdeš. Budu tam furt co? Tak. Změníme téma. Nebo ne? Změníme téma, říkám. Ne, to je... Hele, to je... Neboj se ho. Nemusíš hledat témata, když se lidi baví, ho, vole, řekneš, že venku prší, mi se smějou. Třeba. To je jedno, bav se o čemkoliv, když se lidi budou bavit. Takže, jestli máme dubbing, ale mě se, já se divím, že se bavíš o tom dubbingu. Saša je vynikající herec, podle mě. No, teď to jsme teďka viděli, díky tomu úryvku. No to byl zase dubbing. Já vím, že to byl dubbing, ale počkej, já chci ještě chvíli zůstat u toho Depa. Depa, Johnnyho. Jo, takhle. Ne. Já nevím, vole. Zajet do Depa. Dobře, já jsem teďka chvilku odmlčil. Já se odmlčím, chvilku. Nevíte, jestli máte tleskat nebo co? No. Chtěl jsi odmlčit? Ne. Dobře, odmlčet. Odmlčet se, ježišmarjo. Takže, Sašo, pojďme rychle. Johnny Depp. Ale nejenom Johnny Depp, ty jsi vlastně, no, to je teda, to jsem řekl blbost. První, já jsem chtěl říct Piráti z Karibiku, ale ještě než byli Piráti, tak byl už Willy Wonka. To už byl Willy Wonka. V továrně na čokoládu. Jo, jo, jo. Na těchto pohádkách jsem vyrostl asi já, Peťo. To bylo luxus. To je vidět. Taky, jsem tlustej, nebo co, tyjo. Továrna na čokoládu. Nemáš tady Tchánovo, tak já na to nebudu říct. Řekni něco hezkého.
Ne, tak vyrůstal na těch modernějších pohádkách. Ano. My jsme se Sašou od sebe 6 let, ale relativně jsme vyrůstali na těch, vole, Kuba hajnej Ančí. No. Je to tak? Ke mně. A to neumím říct tak, jak profici. No. A to nemáš na blacklistu, jo? Protože tam hraje prachař, plátka, víš to. Ano, jako to, ano. To ne, mě zase Slávy úplně nevadí. Jo, tak já jsem tam viděl 4 miliony korun, vole, tak ještě já budu pochopit. Ale teď už ti nic nedávají, tak by ti mohla začít zase vadit, jako. Ne, mě oni úplně neserou. Jo, tak jo. A to neřídím, Davidovi. Dobře. No, ne, Sašo, tak jako Johnny Depp, to je pro mě absolutně fantastický herec, ten jsem si dělal hrozně dobře. Nebo? No, jako já ho za ty léta už znám. Ono jako, když takhle se to stane, že se ten hlas někde těm divákům, k některému herci líbí, hodí se to tam jako sedne, tak my jsme vlastně dost, řekl bych, rozmazlený velmi kvalitním dubbingem, který tady vzniknul jako opravdu vrcholová umělecká disciplína. Za toho to táče, a i když to šlo svým způsobem trošku jakoby dolů, tak furt ta úroveň si myslím je jako skvělá. Takže tohle to mají vlastně i lidi rádi, diváci, a jsou na to citliví a poznají to, poznají ten hlas, takže my jsme měli asi dvakrát za celý uplynulých třeba 20 let jako herci snahu udržet lepší kvalitu toho dabingu tím, že jsme nějak apelovali na ty pracovní podmínky. Výsledkem toho bylo, jak už to tady bývá zvykem, že nás odstřihli od práce. Takže já mám v některých studiích jako do dneška stopku. A tak jsem potom i asi jeden nebo dva filmy s tím Johnem mi díky tomuhle tomu utekly. Jenomže pak se stalo to, že ty lidi se opravdu ozvali a začali psát a začali jako, a proč to nedělá ten pán, co to dělal předtím, my už jsme na něj byli jako zvyklí, no, oni nám neberte. Oni byli jako zvyklí na toho Mickey Mouse předtím už. Jo, jasně. To je konec konců vlastně taky takovej syndrom, jsme se vždycky bavili u toho dabingu tím, že můj velký teda oblíbenec, pan Fischer, herec z Městských divadel pražských, že jo, slavnej dabingovej Vinetů, že jo, z těch Májovek, ze všech, ale zároveň taky to byl herec opravdu mnoha poloh, i těch vážných, i těch komediálních, zároveň taky šéf inspektor Kluzu, že jo. A jak je to pořád ten jeden hlas, tak já jsem se pak vždycky díval na poklad na Stříbrném jezeře a řekl jsem si, a šéf inspektor Kluzo, jeden ze svých dalších dokonalých převleků. Ale ty jsi mě ptal na to, jak se ti to dabuje, no. Jak je to, ale vždy, protože zrovna Johnny je takovej, zrovna v Pirátech je takovej, on je furt vlastně požrali. V těch Pirátech to je zrovna těžký. Těžký, no, musí, že? Podle toho taky, jaká je to role a jaký je to výkon, tak je to jako náročný. Ve chvíli, kdy se tam někdo takhle jako motá, žvaní, různě hejká, škytá, to je to fakt docela náročný, no. Já jsem teďka jako dlouho nic neřekl. Když se řekne dabing, tak já mám pořád ty pozdravy z těch kožených kalhot, ty německý, vole, porné, jak mi tajou. Tak ještě, je, pohlej, jo. Jak říkám z Prahy, tady tohle, jak to je, takhle si pamatuju já dabing. A to mimochodem víš, to že... To docela dělal kdo, ty vole. To dělal, vole, Saša, než dělal Mickey Mouse. Mimochodem... A pamatuješ si to, ne? Bylo to, myslím, i ve Slunce se nejahody, nebo Erotika, oni se tam pustili, ne? A on tam, au, ještě, přidej. No jasně. To bylo porno, jak si ale to je, oni s tímhletím dubbingem byly dobrý zážitky, nejenom ty porna, ale já jsem jako někdy v nějakých 10-12 letech už jsme měli nějaký první video v 86. roce, který někdo přivez, táta byl kameraman, jako, tak to někdo přivez z Německa, teď byly ty dvě normy, aby se lidi na východě nemohli dívat na západňáckou televizi, že jo, tak byl ten PAL, SECAM, že jo, tyhle ty dva systémy, tak mu to někdo předělal celý to video a ono nám teda hrálo, bylo to ale černobílý jenom, jo, ale nám to nevadilo. A teď jsme scháněli různě, kdo co má, už jestli někdo nemá nějaký film a to, a jednou já jsem úplně šťastný přišel. Zapůjčil jsem si film Vetřelec 2. Teď ten film začal. To bylo černobílý, takže tam bylo jenom světlo a tma. Do toho se tam něco míhalo, vozíval se strašná jako střelba a řev.
hrozně akční scéna a do toho šlo. A Jacku, tady je, utíkej, já jsem tady, kde seš ty, já jsem taky tady, já na horní palubě, běž za ní. Jack je mrtvej, Jack není mrtvej, Jane je mrtvá. A to jako šlo, seděl, říkám, že si kurva, on jsou tam, kde? Je to strašně napínavý, ale já vůbec nevím, co snad děje, nejenom, že hovno vidím, ale podle tohohle toho nepoznám ani, jestli to přežili, no. A já myslím si, že etablovaná dneska už paní překladatelka Dana Hábová, ano. Tu jsem slyšel v 80. letech namlouvat nějaký filmy a myslím si, že i Ondřej Hejma ze Žlutýho psa se tomu věnoval. A to má, Modří už vědí. No, opatrně je před volbama. Říkat někomu, že je modrý teďka úplně. Ne, ne, tu jsem narážel na tu slavnou brněckou televizi. AZ Quiz? No, jistě. Náhodou, vole, je to napínavý jak svína, vole. Nech být, vole, nech být. Zbíňa zbořil, vole, nech být. Jako se zbořil. Aleš. Vy taky víte všechno, kurva. Ano, patří k vám? Paní je od Google. To máte těžký, jo. Ale Zbíňa zbořil. Zbíňa zbořil. Ten to tam rozjíždí. Počkej, ale ještě než na to zapomenu, jsem se na to chtěl zeptat, já jsem nad tebou dneska přemýšlel. Nade mnou. Nad tebou ne, vole. Takže nade mnou jsem. Ale já si ještě nedokážu představit, jak je ten, jak to děláte, ten dubbing? To znamená, ty tam sedíš a máš to před sebou zaplý a trefuješ se do toho, jak on mluví, nebo u toho jíš, vole, nebo já nevím, jestli je to pohoda takhle, nebo u toho stojíš. Je to zajímavé, jak je to jako technicky. Nejdřív nám řekni, jak to vypadalo, když duboval pan Hejma. A on duboval koho? No on taky čekal, až se někdo trefí. Počkej, já teďka v tom trošku myslím, že to je taky na YouTube. Ondřej Hejma daboval to porno. Jo, to daboval. Ty vole, fakt jo. Já vás seznámím. Ty vole. Měl tady být hodně. To nechceš, ty vole, tohle. Takže Dvořák, Boudelka a Hejma už tam budete čtyři. Ty vole. No, ale Petr se tě ptal, jak to tam vypadá, tak na to odpověděl. On je tady moderátor, ale já si mě by to zajímalo. Hele, je to fyzicky relativně zničující, pač sedíš na zadku takhle přihrbený, před sebou máš televizi, ta svítí, jinak je tam tma, do toho lampičku, ta zase svítí na stůl, na ten text. Před každou tou replikou tvý postavy je časový kód, který zároveň běží ještě i na té televizi k tomu filmu. Takže ty oči přepínají mezi tím, co se děje v té televizi, příběhu, časovým kódem tam, časovým kódem tady a replikou. Takže to jede furt, takhle, po dobu po třech hodinách, hotovo. Jako... Dobrý, a tady Piráti z Karibiku, to jsi musel dávat třeba 5 hodin, ne? To jsi dával nějakou pauzu přece. To asi, jo, to je dlouhý. Pak je to spíš otázka dnů, jako... A dny? Jak dlouho zvládneš dělat Johnnyho Deppa? Promiň, že jsi směl, mě se do toho promítla teď odpověď, která se hodí spíš k tomu předchozímu žánru, jako hodiny a hodiny. Takhle, jestli měl u nich v Americe problém se ženou, tak teď už má problémy u nás. Se zažou. No, ty filmy do kina se dělají daleko pečlivějíc a preciznějíc, protože když potom, vám to jako nedojde, ale na tom filmovém plátně ta huba toho herce má v průměru třeba 4 metry, že jo? Takže tam, když se v tom dubbingu jako netrefí nebo tak, tak to si v televizi nevšimnete, ale v tom kině už jo. Takže to je fakt velká piplačka a dneska už do všeho opravdu ty distributoři a hlavně ty výrobci těch amerických velkobijáků strašně kecají a musí to být úplně přesně podle nich a úplně pinklých. A to, co jsem říkal vlastně tenkrát, co se dělo, tak to tehdy začínalo a dneska to není o moc jiný a navíc podepisujeme mnoha stránkový úpisy, kde slibuješ,
nebo respektive oni píšou, co všechno ti udělají, co všechno se ti stane, když vykecáš byť jedinou věc z toho příběhu děje, že to vůbec dabuješ. Kor na to si udělat třeba fotku v tom studiu, jako s tou televizní obrazovkou. To neexistuje. Ne, strašně zakázaný. No, protože nějaký takováhle nová Disneyovka, objeví se někde z toho obrázek a už to mají všichni na tričkách, že jo? Ještě to nemělo premiéru, no to je taková realita. Jako. No jasně, no. Ne, no počkej, hele, já vím, že tohle to vždycky ty herci nemají rádi, ale oni by mě za to neměli taky rádi, kdybych nebo prosil u toho Piráta z Karibiku o nějaký úryveček, nebo jemný naznačení, nebo jemnou změnu hlasu. Mm-hmm. Můžeš si dát dialog s Petrem, ale nevím, co by... Tam žádný fotbalista na té lodi. Já můžu dělat to hejbu. Ovej, Třeba olíznutí bradavky, co? No, tak prosím tě, proč bys potřeboval dabovat olíznutí bradavky? Ne, pardon, to byl klitoris, bradavky a takhle. Ten jsem přehnal, já vím, když to nesu. Petře, Saša je národní umělec. Národní umělec je, ty pan Dvořák, ty ještě nejsi národní umělec. No skoro jo, ale hraje v národní. Hraje v národní, mě říkám, no. 900 lidí na něho chodí. Ty ale tohle to, co si teďka dělal, to má taky svůj název, tomu se říká ruchař. Ruchař, tyhle ty zvuky, kdyby jsi dělal. Ruchové zvuky. Tak já udělám Johnny Odepa, ty dělej prosím tě zvuky dřevěnýho trojstěžníku, té galerie, tak povrzává různě ta palube a tohle. Moře. Dobře, tak já budu dělat moře. Jsem tam Racek. A vrtající loď. A vrtající loď, moře, jsem tam Racek. Ale jemně, do podkresu. Ty jsi ruch. Dobře. Přemýšlím jenom nad tím Rackem. Tak se mohu hnět nechat rulína. A jde mám ten rům. No, tak si ho podejte mi daleko hled. Pořád nic nevidím. Urva to Brno ještě daleko. Tam nedopije ani černá perla. A můj nejoblíbenější úplně jako citát ze všech těch filmů a por, ten je myslím v tom prvním díle, kdy se ocitnou ztroskotaný na tom ostrově s tou nádhernou Kierou Knightley, že jo? A ona se ho ptá, jak to tam tenkrát bylo, když se sám zachránil z toho ostrova, že odplul na těch želvách a tak. A on jí říká, ale prosím tě, prostě jsem tady objevil takovou skrýž, potom co jsem tady týden chodil, tak jsem objevil, že tady Piráti mají skrýž plnou prostě rumu, tak jsem tady 14 dní se opaloval na pláži, měl jsem tady ten rum, nešel kolem první loď, která mě vyzvedla, a ona mu říká, tak to je celé to slavné dobrodružství kapitána Jacka Sparrowa, že si ve skutečnosti 3 neděle ležel na pláži a chlastal rum, a na to přichází odpověď, vítej v Karibiku, drahá. Děkuju moc krát. Myslím si, že to byl velký zážitek pro nás, pro všechny. Ale já bych chtěl říct, že i jako mě se tleskalo. Ono dělat vrzající loď, vole, to není pravé. Přátelé, není to Brno. Já budu... A ten Radcek tam byl taky, jako nám letěl, takže to bylo hudně. On letěl svině, on se tam jako klení na hlavu, nevím. On chybou myš pod toho rumu právě. On ti dokáže popsat i psychologii postavy, jo, prosím, mám tam všechno zající lodi. Já navrhnu na prezidiu herecký asociace, aby se cena Františka Filipovského rozšířila i na ruchaře. Nechci, tam velká šance. Jdeme to živít mezi vás, máte problémy s alkoholem. Jak jsem slyšel, první polovině sportovci jsou toho ušetření naštěstí. Přesně tak, pijem. Trošku. Pitnej režim, že jo? Voda. Bych si taky dal, ale potom, co tady o ní říkal, nemám chuť. No ale my máme výhodu, já si myslím, že herci hrajou trošku pod vlivem alkoholu, když to mi ne. Až to teda samozřejmě nikdy nevypadá, jo? Ne, ale hrajete to dobře, jako. Já někdy ty pády si pouštím i zpomaleně. Ne, to musím... Ale... Opravdu
to je někdy i pantomima. My tomu říkáme, práce s imaginární rekvizitou. Zakotnout vonohu, která tam není třeba. To by Petrovi neskutečné, no to by ti šlo, jiné já výšky. Jsem jako už teďka vlastně ten VAR existuje, to je ten videorozhodčí, tak já jsem vlastně byl šťastný, že to nebylo, protože já jsem fakt filmoval penalty. Ty jsi filmoval hodně. Já to přiznám a očekávám trest. A Andrej Babi říká, já ti to odpušťám. Buďte český, odpušťám. Tak si půjčte. No tak mluví ten Andrej. No ale proč ti to odpouští zrovna Andrej Babiš? No tak on je premiér, že jo? Ale milost od Zemana by si nechtěl? Já jsem je volil, Andreja Babiše a Zemana, jsem rád, že jsem je volil. Dobře, tak Sašo. Bez komentářů. Myslel jsem, že tady nezazní horší věc, než to, že mám novou přítelkyni. A že nevím, jestli ji mám, tak... Ne, to já jsem vždycky říkal na pumpě, když byl ten koronavirus a já jsem to zapomněl v autě. A jak jsem to zapomínal v autě, tu roušku, kde jsem měl hlavu, rozumíš, my jako máme, to je myšlenka, vole, rozumíš, a taky není prdel ten fotbalista, jo? Kor před zápasem, no a to jdeš na tu pumpu jenom zaplatit, ty se ještě musíš podívat, co si koupíš, jo, taky není prdel. A paní mi vždycky říká, proč nosíte roušku? A říká, já chci, abyste viděla, jak toho debila, který volil Andreja, vole, a Miloš. A neumím plavat, vole, jako Miloš. Takhle jsem to jako hodil do fóru. Já jsem vlastně nenošel roušku, aby lidi viděli. No. A samozřejmě my se všichni tomu smáli, ale ona je to fakt pravda. Já jsem nevěděl, komu to mám hodně, kdo to hodil jim. Já se za to trošku jako, ne že stydím, ale tak jsou nasrané na sebe. No. Ale koho teďka volit, hoši, mimochodem? Ale... Dobrý, sedem na to. Ty Piráty, vole. No my... Všichni účty na Kajmanských ostrovech a budem v pohodě, jako, na koho volit, ty kandiduješ? Já ne. No já taky ne, takže lidi jsou v prdeli. No to je... Pozor, chlapi, ale před 14 dníma jsem měl Jakuba Koáka a ten mi slíbil, že o dalších prezidentských volbách si to umí představit, že by tam jako byl on. No tak já myslím, že je to podobný jak Miloš. Von. No já jsem ho teďka viděl toho Kubu a ten do těch příštích voleb fakt bude vypadat možná už nebo. Mám se ptát, kde jsi ho potkal? Ne, já jsem ho viděl někde na stánku novinovým, víš. Ne? Jo, takhle vylepenýho. Jenom vylepenýho. To ježíš, Sašo, tak já tě taky viděl vylepenýho na billboardu, tak to jako... Nepočítám jako, že jsem tě viděl. Já jsem v Brně na Šalíně, hoši. A v rámci čeho? Reklamy, já dělám reklamu pro... Na co? Mobily, telefony. Mobily. Máte v Brně nějakou svoji značku speciální? Máme opravdu mobilu a já jsem její tvář. To čudíš, co? Fakt jo. Fakt? A jsou na Šalíně. A vydržel jsem tam i dva dny, protože mě pak mývali ty lidi díry. A ještě, vole, ta Šalína byla předtím červená, tak máš červený oči, vypadáš, že bys byl zažraný. Sašo, napadá ti nějaký, jako nějaký dubbingový slogan na opravovnu mobilů s tváří Petra Žvancary? To je takhle rychle. To já nejsem takový jako kreativec, jako... V pohodě, tak řekni, že tě nic nenapadá. To už mi moje zase ješitnost nedovolí. Takže teď mě nechte 20 minut v klidu. Já to pak připravím do prezentace. Já ještě pořád přemýšlím, že ten Mickey Mouse se dá dubovat, vole. To jsem nevěděl. Já jsem myslel, že to, jako, že to je tak složitý. No. A on trošku mluví. Když jako chlap máš mluvit jako 2 hodiny takhle, tak ono potom už jako... A to nejenom v tom krku, ale už je tady. To ti podle mě čekal třeba Rakem Pavel Vítek, vole. Ten myslím, že má rád něco jiného než kreslený postavičky, jako nebo já tu už jsme teďka zabíhali, on je tady moderátor, nech to na něm. No tak má Tchánovo, ať si to neposede. Já si myslím, že na hodině 40 tohle pořadu si na to konečně přišel. Ale už jenom ničemu. Sašo, věc, kterou jsem moc nepochopil, někde jsem se dočetl, že vy celá rodina s bráchou i se ségrou bydlíte v jednom baráku. No, my jsme... My pocházíme ze Zbraslavy, to je jižní konec Prahy, u Vltavy. Já vím.
Jasně, já vím. Ještě máš dobrý pražský, jako dobrý pražský vokál. Já jako. Vím. Dobře. Má hlavně hubu, vole, tak se vleze melou, vole. Co když někdo se zasměje, vole, já nevím, jestli zežere, vole, tu baňku, vole, u mou hlavu. Víte, že jsou tady ty rodiče pořád. Ta Tchánová by měla být takový řízek, vole. A to bude jenom jedno hudba, vole. Děkuju vám. Dobrý, polovin, pokračuj. Z Praslav? Já jsem byl, rok jsem byl sám. To se bude všechno vypadat. Ještě pár slov, ještě pár plaza, ještě pár slov. Peťo. To bylo dobrý. Jsi s tebou chtěl plácnout. Teď se nedá říct, ale seriózně vůbec nic. Ne. Já jsem mluvil o Spraslavě, ale proč to jenom to vůbec ne? To vůbec ne, protože jste o tam tuď, jste čtvrtý. Ta rodina, no jasně. Ano. A máme teďka po letech, jsme se zase sešli u maminky v rodném domě, všichni tři sourozenci. Mm-hmm. Pěkně na Dní Románce, zatím nám to jako docela jako jde. Oni někdy to rodinný soužití takhle jako hodně nablízko může být trošku jako, že si lidi někdy lezou na nervy. Já jsem se v tomhle tom teda hodně poučil od své ženy, která je z Valašska a tam je to akor prostě na těch vesnicích a tak. A já to mám rád. Já mám rád, když ta rodina funguje fakt jako trošku jako taková mafie. Mně se to líbí. A to takhle prostě opravdu tam je. To se prostě řekne, hele, podívej se, takhle ti to řeknu. Strejda je úplně debil, ale je to rodina, takže přesto nejede vlák, jako. A nikoho venku tohle to vůbec nemusí zajímat. My jsme prostě rodina a o toho 20, jako. Jo, a to prostě tam funguje i v tom, že ty lidi si jako pomáhají, drží při sobě. Fakt je teda, že trošku mě vykolejilo, když mi Lidunka říkala, v sobotu jdeme na Vsetín, na to teta má oslavu narozenin a já jsem říkal, jo, a to bude nějaká velká jako party, nebo co ona říkala, ne, 60 lidí, jenom to je jako malá oslavička a tam to tak opravdu je, protože když se zve rodina, kvůli tomu jsem to říkal, tak se zvou prostě všichni, žádný jako, ty jsi mi řekl oni o Vánocích a to tebe nepozvu, ne. Prostě takže naše veselka, kdy já jsem říkal, jestli Lidunko, tak s těma knězma teďka na tom nejsme, že nějak extra a já už navíc taky, jako, že to, a to jsem zapomněl říct, teda, já už jako nepiju pátým rokem jako vůbec, takže jsem říkal, ani jako ten mejdan nebude nějak jako, to, že jsme to udělali takový malý skromnější, ta mezi tím zmlkla, zvážnila a pak řekla, tak si tě nevemu. Buď tam budou všichni, nebo nic. A já jsem říkal, a všichni znamená co? Za mě 180 lidí. Takže tam byli Valaši 180 plus se tam třáslo 25 vyděšených Pražáků. Já si jenom nedokážu představit, ty fakt 5 let nepiješ? Jo, fakt. Jako story, vole, Valaši tě remizovali s Chlastem, vole. Co oni, jak se na tebe dívají, jo? Ty tam přijdeš, vole, řekneš dobrý den a máš 2 deci slivovice. No, já ne. A víš, jak se na mě dívají? Hrozně, musím. S obdivem. To tam každý nedokáže. To jako je, já jsem tady hrál 2 exibiční zápasy a musím ti říct, že jediná výmluva, která jakž takž existovala, že jsou tady autem, vole. A to mě přesvědčovali, že, vole, do Uherského hraniště tady není ani policajt. A pamatuješ si, kolik, jestli jste vyhráli nebo prohráli a tyhle ty podrobnosti? Já jsem fakt jako nepil, ale ty, co jsem vezl, no tak to bylo super, vole. Za cedulu o Vsetín. No, takže takhle 2x vydechli a bylo to, jako kdyby spěl, no, to je se dejkali. Ne, jenom říkám, že jestli nepiješ a máš rodinu ze Vsetínska, klobouček, nebo z Valašska, tak. Z Valašska, bacha na to. Mm-hmm. Do Valaši, do. Do? Du Valaši, du, že? Do je Brno. To pro mě, já už jsem z toho. Oni teda zpívají du Valaši, du, ligu vyhraju.
to je nějaká sportovní? No to je oficiální vsetínské hokejová hymna. Du Valeši, du Valeši. Ale oni nevyhráli tak 30 let, to víš. Se tam zpívá du a vyhraju. A kedu? A kdy? A kdy? A kdy? To se rýmuje. Jo, já chápu, že všechny hymny nemusí být, vole, pravdivý. Kdy domov můj, vole, taky není na jedničku, vole. No, trochu jo, ty, vole. Voda hůčí, vole. To jako no, ale my ten, když o tom takhle přijde, no. Tak my ten alkoholismus máme zřejmě jako v tradici, protože i ten, kdo složil tu hymnu, pravděpodobně jako šel z hospody a přemýšlel, kde žil, kde domov můj. Já nevím, kdo složil. To je... Jako každopádně je to dost jako nemotivační hymna třeba na olympiádě. Když slyším tu francouzskou, to je takový prostě, to je chorál, to zpívají všichni a pak je... Kde domov můj. Když to zpíváš ty, tak je to jak na pohřbu. Tak já nemám jednu hlasivku dneska, za to nemám, tak je pravda, že normálně to nebylo lepší, ale... Zkrátka, jakou máte vy ve zbrojovce hymnu? To jsem se chtěl zeptat. My máme takovou tu našu Morasko, to znamená ta jižní Morava je jistě krásná zem. Klid. Posázená Vinohradem. Děkuju. Já nemůžu vůbec zpívat, já jsem se právě ptal Saše a Saša umí zpívat, že jo? My víme, on je v národním divadle. Tak to neznamená, vole, že musíš umět zpívat, kurva, ne? Když herec, tak hereš. A já jsem byl na... Ale... Hereš. Ale k tomu jedna historka právě s kolegou už zmíněným, tady k tomuhle tomu zpívání, nespívání, no, jak to herci mají. Mám kolegu v Národním divadle, skvělého, váženého a úžasného herce Lojzu Švehlíka. A teďka v tom Národním už je to jako moderní vlastně divadlo a dneska se to tak jako dělá a je to oblíbený, že v těch inscenacích je muzika a že to není třeba vyloženě muzikálno, ale nějaká písnička se tam jako objeví a tak a lidi to mají rádi a něco se takhle připravovalo. První ta zkouška, že jo, první čtená, všichni se s tím seznamujou, ten tvůrčí tým režisér a to všem představuje, jak to jde krásný a jako říká, no a vy byste tam, a ty tam budete mít spolu takový jako milostnej duet malej, jako to bude jako hezký. A pak tady Lojzíček, by tam taky měl takovou krásnou, a na to se udalo. Cože? Jsi jako zpívat, jako, no. Tak moment, jako. Já jsem čistá činohra. Takže samozřejmě, je to tak, nemusí všichni nutně, samou o sobě to jako ten zpěv neobsahuje, ale ty žádry už jsou tak promíchaný, že zpíváme. My jsme se o tom bavili a ty umíš zpívat, protože já se ti, to nevíš, já jsem byl, přátelé, tvoje tvář má známý hlas, jo, ten pořad takové, ten, no, si smějete, jako, byl jsem o to takové jako, no, kus. A součástí toho, že tam se dostaneš, musíš projít přes Lindu Finkovou, říkám to dobře? Je to manželka Geně Gencera. Bejvalá možná. Bejvalá manželka Geně Gencera. A ona vlastně dělá ten takový to, že to, když to prolezíš... Výběrko. Já jsem tam byl asi 20 vteřin. A zpíval jsem dělání. Asi mě nic jiného nenapadlo. Vole. A ona mi říká, tak něco zaspívej, co znáš. A já jsem říkal, a jo, vole, piče, já jsem si nepřipravil. Zelená je práva? No tak to mě přišlo trapný, vole. Tak tu zbrojováckou si měl dát. Taky mě to přišlo, tak jsem dal. Dělání, ještě jsem si takhle jak ten čínský dělal. A Linda říkala, hele, to není ani na hosta. A teď, to je celé moje vystoupení v tvé tváři. Na to ti řeknu jenom jednu věc. A do tváře se dostal i Jakub Kohák se svým zpěvem. Jo. Takže jestli nevzali tebe. To se nevěděl, že on zpíval. No právě, že... Debil. Já mu říkám debil, protože my se tak jako... Vy se znáte. Velmi dobře a my si říkáme navzájem debile. Z Prahy a on debile. Vidíte, že jste kámoši. Se mají moc rádi. Harmonický vztah. No, každopádně na závěr, Sašo, prosím tě.
aby jsme taky aspoň něco řekli, tak poslou... Nebudu zpívat, ne. Že ne. Prosím. Ne, nemusíš zpívat. Co? Jo. Hele, za tolik peněz, tolik peněz jste neplatili. Národní umělec. Mickey Mouse. Dead. Johnny Depp. Důvaleši důli, kdyby hrajou. No a hlavně zpíváš Vancera, teď už... Pozor, vole, tady tu loď nesmíte zapnout, no. Kurva, poprvé hrál loď. Že to... Co Johnnyho Deppa, ale ruch. Tláskající ruchy. Jak jsi to říkal, ruchač? Ruchař. A inspiroval jsi mě, člověče, zkusím další Piráty, jestli teda ho neodstřihnou chudáka úplně, ještě nějaký pokračování bude. Někdy třeba těch Pirátů. Zkusil bych navrhnout ten brněnský haltec. Že jich přijel loďou. Černou perlou. Kurva, jde ti to dobře, vole. Dobře ti to jde, vole. No, tak to je. Tak chci se občas pohybovat po Brně, tak jsem se to musel naučit. Jak nedostaneš ani slanou vodu. To je blbý, jo. Dobrý den. Dobrý den. Zapřeme. Zavíral mi! Nejde, vole, se tam nechčí, nevole. Ne, tak Pražáky my máme rádi, ale... jako když jsou v Praze. Ať se do nás nesedou a nejezdí, jo. A už vůbec ne, tam jedu po holky, vole. No, ty jsi vlastně trošičku, no ale tak dobrý, Valašsko, to se jich netýká, zaplať pambu. Počkej, ale ty nejsi v Valach. Není, ale jeho žena je. Tvoja, ne? No. Taky vám jí trošku rupnul, ale to není. Počkej, řekni mi, jak byste... Jo, vlastně herečka, herec. Vy jste se známili jako u filmu. V divadle. Herečka, herec, kde jsi čekal? Jako? V Kauflandu. Čekal jsem si Praha a Valaši, kde se potkali si náhodou do prdele, ne v Brně, do prdele. Tak to tak jako blbě vycházelo. Veš takhle. Ještě jako Brno by byla seznamka, vole. Kde je Saša, vole, jo? No, jako třeba na Svobodňáku. Na Svobodňáku máme Orloj, taky máme Orloj. To, co vypadá jako z těch 80-kových pornofilmů, to je Orloj? To černý, já, takový. Já. To houká, nebo co to dělá za zvuk? Sede to kuličky. Každou hodinu to půjde kuličku, vole. To je aspoň, vole, si něco odneseš z toho Orloja. V té Praze jenom čumíte a A Japoncom, vole, fotí, vole. A u nás vysede kuličku a máš kuličku. S brněnským znakem ještě. Sašo, něco máš, nemáš. Já jsem jediný přemýšlel, jak se tomu dá konkurovat, ale není prostě. Nedá, ale já jsem... V Praze si můžeš dát Plzeň, biftek, já nevím co, ale kulička zadarmo, to je to. Hele, já jenom ti chci říct, že vždycky vidím, když něco řekneš, tak se na mě Saša otočí a udělá si takovýhle výraz. Víš, jakože vždycky se mi v hlavě zopakuje člen činohry Národního divadla Saša Rašilo. Ale... To ty nevíš, že když se kouknu na Petra, tak dělám to samý. Tam jde o to, že já se... Když se dva penou, tak prostředí se směje. Já se zase bojím, že když se Vítek směje, že někoho sežere. Ještě, že nechodím s tebou, ty vole. Co zjedavé, zítra mě jenom napíš, co na to říkala Tchánova. Myslíš si, že zítra budu ještě naživu, jako, je? No. Peťo, poslední pořadu slovo má opět moderátor. Ano. Sačo, poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit, naposledy, kdy jsme tě viděli na televizních obrazovkách, v nějakém seriálu, což se Peťovi bude líbit, protože na to kouká, tak byly sestřičky, je to tak? Nebo už něco novýho? Jo, byly to sestřičky. To určitě spoustu lidí jako vidělo. Tady mám důležitou otázku, na kterou chci tvoji odpověď. Ta nemocnice byla v Hrubavě. Ano. To je kde? To je přesně, když jdeš z nikde. Ale zaznamenal jsem v průběhu natáčení jednu velmi vtipnou konverzaci pod nějakou spotek, myslím, že to bylo někde na Instagramu nebo tak. Nějaký holčiny komentovali tu fotku a diskutovali tam o tom a jedna tam napsala, teda já bych tak strašně prostě někdy chtěla jako se tam dostat. Jako podívat se tam, fakt do té Hrubavy, do té nemocnice. A nějaká druhá jí psala, tak ty seš asi úplně blbá, jako. Černá Hrubava není, to je jenom jako v tom seriálu. A teda tady napsala, tak jako blbá nejsem.
To samozřejmě vím. Ale kdybych byla někde poblíž a měla nějaký úraz, tak by mě tam museli odvést. Saša Nešlo, podržel se rád. Děkuji. Takhle si to dělá národní barok.